A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Andrea Kerestešová Růžičková. Andro, není to tak dlouho, co jste tady byla, to jste byla ale před porodem, dá se říct. Teď... A i před svatbou. I před svatbou, teď jste po porodu i po svatbě. Ano. A my tady děláme výzkum právě a dopadu dítěte a manželství na herečky všeho druhu. Super, tak to jsem to správně. Jo, a má to na vás nějaký dopad? Manželstvo alebo mateřství? Oboje, oboje. No tak určitě to manželství má dopad v tom ohledu, že máte to dítě, ne? Myslím si, že iba pozitivní, protože jsem se prestala nudit. Vy jste se nudila? Dost. Jo. A jak to vypadalo, když jste se nudila? Musela jsem si vymýšlet také různé aktivity. Jako doma? Různě, aj vonku. No, ne, vy jste jako chodila po bytě a co teď jako? No, někdy jo, aj. Jo. A teraz? A ten ho tak podej, teď si zakojíte nebo presně. Takový, ne, ne. To je dávno strašná zábava. No, jak je starý dítě teďko? 8 týdnů. 8 týdnů, vy ho máte tady, že jo? Samozřejmě. Ježkovi, za jaký 8 týdnů? Mm-hmm. Chlapeček nebo holčička? Chlapeček. Chlapeček. Tobiáš. Tobiáš. No tak to je, prosím vás, jedno z nejmladších dětí, co tady máme v zákulisí. Ale už má cez 5 kilo, takže zase až tak maličky nie je. No já nevím, jestli to je dobrý. Osm... Na svůj vek je to super. Jo. Mm-hmm. Hovoria, no je... že mám smetanu. Jo, to, že máte smetanu, jo. Mm-hmm. A jsem čet, že není zdravá smetana vůbec. No ale pozor, teraz je právě smotany nedostatek kvůli tomu maslu. Já vím, no. Takže je v dobrých rukách, no, takže si připadáte tak jako dobře a taky, že vlastně jste schopná poskytnout něco velmi cenného. Ano, cítím se tak. Cítíte se tak? To je zajímavý. Ale taky jsem koukal, což mě zaujalo, ještě předtím, než jste teda jaksi byla, a to už jste musela být těhotná, vy jste byla v Tanzánii, že jo? Ano. Já bych se podíval tady, my tady máme z toho nějaký fotky, to mě zaujalo. Tak to jste byla v raném stupni těhotenství a to je z té Tanzánie a tam jste byla v nějakým siročinci, který se jmenuje, nebo ta iniciativa se jmenuje? Česká organizace, která spravuje tento siročinec, se volá Bez mámy. Bez mámy. A byla jsem tam s nimi, aby jsme vlastně týmto dětem pomohli. A jak dlouho jste tam byla? Celkovo v Tanzánii jsme byli 3 týdny. Prvá polovička byla v siročinci a druhou polovičku jsme cestovali. Ale to musí být ohromná lekce pobyt takhle v Africe, ne? Já jsem byla v Africe druhýkrát. Mhm. To jste fotila vy? Ano. Jo, vy dobře fotíte. Děkujem. Tak proč jste se nudila, když dobře fotíte? No, vlastně vďaka té nudě jsem aj začala fotit. Jo, takhle, aha. Predtým, no tak ono i dítě je vlastně zahnání nudy svým způsobem. No to je právě teraz nový objekt. Takže... Jo, tak to dobře. Máte nadlouho vystaráno. Aha. No a dobře, tak vy jste tam byla, tam už jste byla s manželem, ne? Tam jsem byla s manželem. A prosím vás, můžete to slušně popsat? Jako Tanzánie, no tak tam já nebyl. Tak ono v Tanzánii máte turistické města, jsou to různé safari a podobně. Tam je to vlastně celkom fajn, protože najdete nějaké turistické hotely, kde je elektrika, kde je voda. Ale my jsme byli v Mahangu, to je vlastně malá dědinka. Aha. A tam vlastně ještě žiju tak jako před 100 rokmi, že tam nie je ani elektrika, ani vlastně voda z kohutíka vůbec, takže keď je pitná, to jsme byli rádi, keď jsme mali pitnou vodu. Dobře, ale vy jste byla v siročinci vlastně. Ano. Jo, takže tam jsou děti, které nemají rodiče. Uh-huh. A vy jste tam byla jaksi v rámci té iniciativy tam pomocně. Ano, vlastně mojím cílem bylo, že jsem fotila. Aha. A aby jsem vlastně o této organizaci dala vědět člověka s lidem v Čechách. No a můj manžel pracoval manuálně, takže jsme si to tak pěkně vykryli. Jo? Já jsem byla těhotná, takže jsem už byla nechcela pracovat. Jste taková rozářená z toho. Že jste byla těhotná, už jste nechtěla pracovat. Ale dobře, pro představu, když bych tam jel, dejme tomu, tak ubytování nebo spaní? My jsme tam bývali u mníšek, u jeptišek. Uh-huh. V podstatě no jako to... civilizovaný to bylo, nebo trošku takový? Nie, je to civilizované. No, když tam nemáte ani elektriku, ani vodu, tak to velmi civilizované být nemůže. No dobře, no a jak je to teda třeba s hygienou? Je to velmi náročné, dostanete prídel vody.
jo. V kýbliku, která má takovou hnědou žlutou farbu a s tím se umýváte, ale aj to musíte vlastně si vypočítat tak, aby vám ten kýblik vyšel na několik dní. Hlavně v období sucha. Na několik dní kýblík? No jasné, to se iba tak opláchnete, větě, jako hore dole a... Nevím, no a tak žádný jiný kýblík tam není k sehnání? No, plastových kýblíkov je veľa z Číny. Ne, ale že tam je někde voda, ještě někde jinde? No nie, protože tam... Není tolik pokiaľ vody. Pokiaľ je sucho, takže tak. Pokiaľ je období sucha, tak tej vody je strašně málo, protože ta voda je podzemná a všetci čakají na období dažďou. Ale aha. Potom je už to vlastně dost také nepříjemné, protože začíná malária. Potom je tam velmi veľa komárov. Takže my jsme to naštěstí stihli. Sice jsme mali málo vody, ale bylo tam těž málo malárie. To bylo vlastně pro mě jediné riziko v tom těhotenstve, protože jinak jsem byla očkovaná vlastně už dávno předtím na všechny choroby. No dobře, a tak ráno jste vstali, takže jste se ošplouchli, jak jste popsala? Nie, ráno nie, to bylo zbytočné, protože stačilo, že jste vyšel len 2 metry vlastně pro tu svoju budovu a už jste byl úplně celý od prachu. Takže jo. Většinou jsme se umývali až večer a po takých 4 dňoch jsme zjistili, že to nemá vůbec zmysel. Takže, a tak to může být hezká dovolená, taková jako relaxace no, opravdu od všeho. Tam se dokonce stává, že když jdou nějaký dobrovolníci v páru, tak se tam častokrát i rozcházají. Jo. Takže my jsme si to dali jako takovou... Jako začnou si nevonět nebo co? No například těž, tak zrazu tam cítíte to skutečné pižmo. Žádný deodorant. Na tom já bych vydělal. To vím, no. Si lidi pletou s Diorem, ale... No ale co ty děti chudinky tam? No, samozřejmě, že ten život tam je úplně jednoduchý, ale vo výsledku, když jsem odcházela z toho siročince, tak jsem mala pocit, že tým děťom, tým, že jsou v tom siročinci, se stalo to nejlepší, co se jim mohlo stát. Protože předtím žili v oveľa horších podmínkách. Oni jsou buď úplně bez rodičů na ulici, alebo vlastně bývají u svojich vzdialených příbuzných, ale tým, že vlastně ty příbuzní mají svoje vlastné děti, já nevím, 5-6, do toho vlastně mají ještě to cudzie, tak většinou se stává to cudzie dieťa něco jako otrokom domácím, takže ho neposílají do školy a musí, častokrát jsou aj týrané tie děti. Tak právě vlastně na tom je to velmi maličká organizácia, ale o to vlastně dôveryhodnější a proto jsem tam aj chcela být, aby som viděla, ako to funguje na vlastní koži. A pan manžel byl u porodu? Ano, byl. Jo, on bude taky tenhle ten, že jo, přírodní, jako takovej ten. Tak ano, je, ale je. My jsme si to nechali tak až do poslednej chvíle, že uvidíme podle toho, ako sa budeme cítiť. Já jsem těž nevěděla, že aká budem, keď budem mať tie bolesti, že či ho nezbijem, alebo tak. Takže... Už bys toho jako byla? No tak jako to máte taký nával hormónov, že to fakt nevíte, čo to s vámi spraví. Já vím, no ale tak... No to neviete práve. Vy nie. Já vím, ale tak většina žen jako... To, tak samozřejmě jsou to výjimky, ale většina žen to nemá. No ale to fakt nikdy neviete. No nevíte, no a tak... A ještě my východňari... Tam je pravda, no, že právě. By se to... To máte pravdu, na to jsem zapomněl. Tam se zvětšuje ta pravděpodobnost útoku případně, no. No a máte taky nějaký plán, že třeba budete mít víc dětí teda, nebo uvidíte? Chcela bych mít víc dětí. Těším se v podstatě na další porod. Vy už se těšíte na další porod? Mm-hmm. Je to už fakt si... zážitok. To a s tím rajským plynom. No to jste měla opravdu dobrý a... No ten záver je dobrý, keď sa to vlastně podarí a porodíte to zdravé dieťa, ne, to o tom tak to je najlepšie, čo sa mohlo stať a ten pocit ostáva. Ne, takže to čo bolo predtým, to už neriešim. Ne, to chápu, ale tak je to určité, že výkon pro tú ženu je to... No ale to je super, tam môžete dať vlastne tú zvieraciu energiu. Tak jo. Vykričať proste to všetko, ako tak... To jste dělala všechno? No fu. Jo, vy jste si to taky vzala jako sportovní disciplínu. Tak, to je takový sportovní rodění. A jdeme. Byla to jízda. Jo. Byla to jízda. A prosím vás, pan manžel, on je muzikant, ne? Ano. Jo. A on co je muzikant a učitel. A učitel. A co tomu říká on? Mojmu tomu štýlu. No tak vůbec. Takhle, říká vám někdy něco, nebo jenom poslouchá? Ne, ne, ne. My to nemáme tak, že by musel počúvať. Častokrát mi hovorí svůj názor a já ho častokrát akceptujem. Jo? Tak to má klipu. Komunikujeme spolu. Jo. No a že ho akceptujete, jaký poslední jste akceptovala? Čo? Jeho názor. Triedený odpad?
No ne, máte ještě jiný jeho názor? Nějaký? Ne, že vám vytřídil odpad ještě? No strašně veľa. Jo? Aj... Tak mě tak napadlo. Já nevím, tak jakože teraz, já to nemám, to je přesně jako když vám někdo pově, no, že jste měla třeba úplně... nějakou zábavnou historku z natáčání. Ne, já myslel, že jste měla třeba úplně obrácený názor a manžel vás přesvědčil, že to je obráceně, to je nejcennější. To tak úplně nemáme. To nemáte, myslím si, že, ten směr toho života máme velmi podobný. Velmi podobné, a když tak vy máte takový hodně dobrý, ne? Pre koho ako? Jo. A pomáhá vám s miminkem? No samozřejmě, tak no. I teraz mi pomáhá, jinak by som tu neseděla. No. On pomáhá s tím, co mu řeknete, aby pomáhal, nebo si sám hledá takový jako činnost? On většinou tak přirozeně cítí, co má spravit. Že keď som napríklad nervózna, tak zoberie dieťa, dá ho do kočera a ide sa prejsť. Sám vypadne, no tak to je pekné. On je veľmi inteligentný. Jo. A dochádza mu veľmi skoro. To u chlapov veľmi nebudá. A ví i kdy sa vrátiť? Prosím? Ví i kdy sa vrátiť? Áno, vráti sa väčšinou včas. Čas. Uh-huh. Tak to je ideálne. Andrea Kerestešová.